Hezké dopoledne, herec Marek Vašut je se mnou ve studiu, tak tě tady vítám, pěkný den. Dobré ráno. Zrovna nedávno jsem na tebe, Marku, myslela, protože jsem měla nějaké jednání, při kterém jsem potřebovala nasadit takový ten kamenný výraz. Jenomže bohužel já to prostě nedokážu. A říkala jsem si, musím se Vašuta zeptat, jak se dělá stone face, nebo jak nasadím zlý obličej, protože jako když jsem se podívala na tvoji hereckou filmografii, tam je zlých obličejů spoustu. Ano, tak oni se ti bubáci hrají jednodušeji. Víš. No a naučíš mě to? Je to jednoduchý, nedělej nic. No, že já mám právě takový pnutí jako k humoru nebo k pozorování ty situace, ke glosování a vlastně neumím mlčet. Rozumím. No, již obdivovali lidé svého času Jeana Gabéna, který taky s tím obličejem nedělal nic. Jak to dělá? Říká, musíte na něco myslet. A na co, mistře? To je jedno, na cokoliv. Tak mysli na něco úplně jiného, třeba jak se ti rozlilo mlíko a přiškvařilo se ti k plotně a hned budeš mít odpovídající výraz. Právě teď ho ve studiu nasadil Marek Vašut. Vychutnala jsem si tvého záporáka v seriálu, který u nás běžel na nějaké platformě. Nejmenované. Slow Horses s Gary Oldmanem. Krásný seriál špionážní. A říkala jsem si, některý herci se snaží ze škatulky záporáků vyskočit. Vašut? Ne. No, tak souvisí to s tím, už řadu let říkám, že se nepovažuji za umělce, že jsem prostě řemeslník a ono to tak často je. Herec je, pokud si sám nepíše příběhy, sám si je nerežíruje nebo neprodukuje, tak je výkonný umělec. To znamená, že hraje podle zadání, neříká svoje věty, říká to, co mu předepisuje scénář, a ani to neříká tak, jak by se mu třeba někdy chtělo, ale jak to chce režisér. Když jsem byl mladší, tak jsem měl tendenci se, jak se scénáristou i režisérem dohadovat, že takhle by to neřekl. A už vůbec ne touhle větou. Dnes, jako předdůchodce, jsem úplně v pohodě s tím, když mi režisér, čili zadavatel práce, řekne, postavte ty kamna tady v koutě, i když je vývod pro komín metr dál, a postavte mi je nakřivo. A já už mu neříkám, za prvé, budete muset mít tady dlouhou, vošklivou odvodovou rouru. Bylo by lepší postavit ty kamna před tu rouru, pak nám to... A bylo by mnohem lepší, si myslím, kdybych vám je postavil rovně. Ale jestli to chcete takhle, si říkám dneska, já mu je postavím klidně 2 metry od toho vývodu a úplně nakřivo a tak, že v nich nebude moc topit. Ale takový je zadání a já to splním. Prostě už nejsem ten řemesník, který ti říká, pane, ale to nebude hezký. Takový mě vždycky štvali. Říkal, pane, já jsem si vás nepozval proto, abyste mi řekl, co budu mít ve svém bytě. Postavte to prosím tak, jak chci. A tak se snažím chovat i k zadavatelům. Rozumím, ale já jsem se spíš chtěla zeptat, jestli ti záporáci přinášejí nějakou výhodu. Protože tady přinášejí v tom seriálu... Přinášejí velkou výhodu, protože hrát kladný úlohy tak, aby si se lidem nesprotivila tím, že s tebe lezou slogany, hrát Mirka Dušína tak, aby lidi neštval tím, jak je vzorný, to je mnohem větší umění, než hrát záporáky. Klasická věta zní, najděte si na něm něco hezkýho. No. Oni totiž ty záporáky, stejně ty scénáristi píšou tak, aby si o nich lidi mysleli to nejhorší. A já vždycky říkám, že je úplně zbytečný vzbuzovat v tom diváku nějaký soucit. Ne, já jsem si říkala, že třeba, a teď se bavíme o tvojem působení mimo Českou republiku, protože Slow Horses je špionážní seriál točený v Anglii, tak prostě jestli to nesouvisí s tím, že prostě záporáci rovná se ruští agenti, rovná se prostě dobrá práce, dobře placena. No, tak je třeba se smířit s tím, že člověk, který hraje na západě, se musí smířit s tím, že v 99,9 případech dostane
roli někoho z východu. Protože přece jenom anglických herců, kteří mluví plynně rusky, což mi zůstalo ze základní školy, gymnázie a vysoké školy, kde ruština byla povinná, není až tak mnoho. Ale k tomu ti řeknu hezkou historku. V dnešní době, která je známá tím, aby na západě role Afroameričanů hrál vždycky Afroameričan, aby role, rozumíš, aby role Indiána musí hrát Indián. Jako, aby to nebylo takzvané kulturní přisvojení, tak by člověk řekl, že v anglickém filmu bývalýho KGBáka, Rusa, že dají šanci někomu z ruské diaspory. Co já vím, tak v Londýně žije minimálně 1000 původem Rusů herců. No ale tam se projevuje britské impérium a jeho nevyřízené účty s ruským impériem. A to nemluvím o dnešku, to se táhne třeba to první krymské války, polovina 19. století. Oni prostě těm Rusům dneska nedají líznout. Jak se to projevilo? Bylo nás tam 5. Na konkurzu. Ne. To už mluvme o castingu. Mluvme o finálním castingu. Tak šéf nás byla taková partička vysloužilých KGBáků, kteří jsme byli takzvané cikády. To už je víc než moul, krtek. Cikády žijí nepoznány v zemi 14 až 17 let, než se vyrojí. No tak nás teďkon, byl to fiktivní příběh, tak nás vládce Ruska nás aktivoval a my jsme začali strašně zatápět MI5. Začali jsme zabíjet jejich agenty. A bylo nás 5. Nade mnou můj šéf, mozek, já jako hlavní killer, zabiják, k sobě jsem měl 2 pomocníky a pak tam byl taková šedá eminence, takový kardinál Richelieu, napojený přímo na Kreml. No a kdo to hrál, tyhle postavy? Čech? Mýho šéfa Srb, pod ním jsem byl já Čech, k ruce jsem měl Kazacha a Bulhara a toho takového největšího padoucha hrál paradoxně Ukrajinec. Podotýkám, že se to točilo rok před těma nešťastnýma událostmi. Ještě se pozdržím u castingu na seriál Slow Horses. Jak vypadá takový casting? Dneska už je to jednoduchý. Musíš být schopna udělat takzvaný self-tape. To znamená, se sama nahraju na mobil? Sama dostaneš text a sama se nahraješ, ať už na kameru nebo na mobil, pošleš to svýmu agentovi, v mém případě agentce, no a potom už je to v jejich rukou a nakonec, už když si mě jako teda vybrali, tak jsem celý to musel ještě jim znovu přehrát na Zoom. Čili spojení, tam seděl režisér, tam seděl něco jako dramaturg, pomocný režisér a celý jsem jim to musel přehrát naživo přes Zoom. A tam ti někdo z druhé strany přes Zoom nahazuje repliky? Ano. A ty hraješ? Ano. A řeknou ti rovnou? Ne, samozřejmě, že ne. Jo, řeknou okay, thank you. My vám zavoláme. That was great. Ano, slavná věta. My vám zavoláme, jasně. Ano. No, ale když si teda vzpomínám na tvoje vyprávění, tak s castingem do Mission Impossible, to bylo tak, že v klubu MAT v roce 1900, já nevím kolik, osobně Brian De Palma. 95 osobně přijel Brian De Palma. Ano, osobně tam seděl Brian De Palma v suterénu MATu na Karlově náměstí se na mě podívat. No, bavíme se o roce 95, vlastně 90. Internet vlastně ještě v trenkách, a určitě je něco nějaký stream nebo posílat objem dat natočený. Jasně, nebylo jak to udělat. Potom samozřejmě už se spolehali na to, že tady jsou vznikly postupně nějaké agentury a s tím, jak se zdokonaloval internet, tak se to začalo posílat. A dneska, pokud nejsi schopná udělat self-tape, v podstatě nemáš šanci. Pro ty mladé to asi není problém. To je v pořádku, no já ještě pamatuju, jako já mě to, přiznám, už jsem starý, ale taky mě to vyhovuje, protože zažil jsem ještě doby, kdy jsem ráno sednul na letadlo, doletěl jsem do Londýna, sedl jsem na taxi, 2 hodiny jsem se prodíral
do agentury, tam jsem udělal 10-minutový casting, sedl jsem na taxík, jel jsem na letiště a večer jsem přiletěl do Prahy zpátky. Uh-huh. Ještě tě zastupuje Jane Diamond? Ještě mě zastupuje, ale je to už opravdu dáma v letech, ak odešla nedávno. V dubnu před pár měsíci odešla na odpočinek a převzal to její dlouholetý business partner. Jak si mám najít agenturu v Londýně? Jak jsi si vlastně ji našel? No, našel jsem si. Nenašel jsem ji. Pomohla mi castingová direktorka, když jsem točil Mission Impossible jedničku taky. V roce 1995. Tak jsem tam říkal jednomu svým kamarádovi, že bych rád měl agenta v Londýně. A jestli by mě nepomohl. On říká, no hele, já ti řeknu, když tak adresu, jako, tak jsem, já jsem tehdy měl ještě svůj takzvaný showreel, svoje ukázkový sestřih na VHSC, tak jsem měl 10 sebou a snažil jsem se to rozdávat a on mě doporučil asi 5 adres. Tak jsem byl, nebo poslal jsem to na 5 adres v obálkách se životopisem a tak. A pak zrovna jednu jsem lepil a jde kolem ta castingová direktorka filmu Mission Impossible. Jedna, říká mi, co to děláš? Já říkám, posílám svoje video a tedy do castingové agentury. Tak se mě tak podíval, říká, chlapče, zapomeň. Takhle se to nedělá. V Londýně je 3000 agentur, takovýhle obálky ani neotvírají a rovnou je hážou do koše. Já ti zařídím. Dám ti 5 adres, přesný čas, kdy tam půjdeš. No, a zažil jsem něco od zdvořilého, od více nebo méně dávaného zdvořilého nezájmu. V podstatě ano, děkujeme, zavoláme vám. A ta první příležitost teda vznikla jak? No, tak jsem říkal, dobře, vrátil jsem se na hotel, z posledního ráno mi to letělo, tak jsem to aspoň zkusil. A najednou mi ještě volá, říká, musíš ještě na jednu adresu, okamžitě. Říkám, za půl hodiny, když jsem v hotelu, to je půl, okamžitě se seber, vypadni na taxíka. To ještě jezdili taxíky, kde nebyla navigace samozřejmě. Že jo. Rok 95, no dojel jsem do agentury, 4 patra, velký agentury, vyběhl jsem do 4. patra. A tam seděla dáma už tehdy, šedovlasá. Vítám tě, chlapče, a tak dál. Mám pro tebe roli, budeš hrát prostě velitele německé ponorky během druhé světové války v zajateckém táboře v Irsku. Strávíš celý příští měsíc na ostrově Man. Ale já nemám už peníze, všechno mám špinavý, zítra se vracím domů. Well, young man, this is a one in a lifetime opportunity. Teď nebo nikdy. Take it or leave it. Ber nebo nech ležet. No, tak jsem to vzal a byl jsem s paní Jean, když jsem s ní pořád, akorát, že už nedělá tu agendu pár měsíců. No, 38 let. To je pěkný. Já se ještě vrátím k tomu, jak jsi říkal, že jsi pragmatik, řemeslník, no. A že když prostě někdo chce postavit ty kamna na křivo, no. Takže to uděláš. Stejně, stane se ještě někdy, že prostě herecké srdce někde nějak poposkočí, když dostaneš scénář? Když si říkáš, že se těší, že to není ten řemeslník, že tam oživne prostě herec. No dobře, ale to, že to je hezký scénář, ještě neznamená, že ti režisér neřekne postav to na křivo. Na to jsou často různé pohledy, ale já jsem se prostě smířil s tím, že ano, režisér má právo chtít to postavit tak, jak chce on, i když to v mých očích nevypadá dobře. To se prostě nedá nic dělat. Už jsem se s tím smířil. Dřív mě to trápilo, dneska už mě to netrápí. No ale něco odmítáš, ne? Když po tobě chtějí vyloženou blbost. Málo. Mně už nikdo nedává ty Romey. Rozumíš, takže... Tak ti dává stárnoucího Romea, to je v pořádku. No to je pravda. Ne, rozhodně nemůžu říct, že bych odmítal jak na běžícím páse. Výjimečně. Víš, kde jsem se potěšila? No. V seriálu Skoro na mizině.
skoro na mizině. To jsem si říkala. No tam srdíčko poskočilo třeba. No, tak ještě se to děje. Sranda. Děje. A tam dokonce i ten režisér chtěl, aby ty kamna stály tam, kde mají stát, aby stály rovně. ještě jo, to bylo hezký. Tomu já říkám, to je práce za odměnu, ale to je skutečně, dejme tomu jedna z pěti, jedna i z více. A ty jsi věděl, že existuje divadlo Míra, co tam tropí? Jo, četl jsem o tom předtím, ale nikdy jsem je neviděl. A když jsi viděl? Když jsem a přišli viděl, s touhle nabídkou, která vlastně na první pohled může být absurdní, že? Může, ale mně se to líbilo. Budeš hrát Vašuta, který není Vašut. Já jsem zase v úvozovkách pro každou špatnost, takže jsem s potěšením jsem to vzal. To bylo fajn. Hezké téma jsme během zpráv vlastně nakousli a docela jsme se s tím bavili, a to je téma stárnutí. Tobě nevadí mluvit o stárnutí, ty jsi říkala, já jsem předdůchodce. Ano. Vesele jsi se tomu smál, to znamená, přijal jsi to. To, že mi nevadí o tom mluvit, neznamená, že mě to neleze na nervy. Že tě to neznepokojuje. Ne, mě to neznepokojuje, protože vím, že to je nevyhnutelný fakt, ale člověka to zlobí, jak ubývají síly. To vlastně cítíš. Krmíš, vlastně furt tankuješ, třeba i dobré jídlo a tak. Z motoru víc nevyrazíš. Motor je opotřebován, těsnění, netěsní. To, co má dřít, nedře, to, co má jít hladce, dře. Prostě, víš co, nebo ti začne něco bolet. Když člověka dřív začalo něco bolet, musel proto něco udělat. Musel upadnout, uhodit se, nebo hodně unavit. Dneska stačí, že se probudíš. No tak přece jenom je mi to... Já se omlouvám, že se smějím. Ono se s tím nedá dělat nic jiného. Ne. Pravda je, teď už prostě na to, aby ti něco bolelo, se tolik nenadřeš. No. Jasně. Takže to člověka zlobí samozřejmě. A to vy máte ještě výhodu, že když vám začne jako poklesávat vlivem gravitace ta tvář, ano, tak vy si tak jemně necháte narůst to interesantní prošedivělé strniště, ale my ne. Já bych se na tenhle tenký led Lucie v dnešní době nepouštěl, protože kde je psáno, že tobě jako ženě nemohou růst vousy? To je hrozné, pojď se bavit o něčem jiném. Ne, dobře. Výhybka? Dobře, muzikál, jo? Muzikál je zaručený způsob, aby tě něco bolelo, protože v muzikálu musíš prostě napnout své síly, musíš tančit, musíš zpívat a tak dále. A tebe čeká muzikál Sladké mamení. A já mám jednu dobrou zprávu, ač muzikál moje role netančí a téměř nespívá. Jenom tam pár taktů moje postava nemusí ani zpívat dobře, protože to je takový mafián a ten může, dokonce se o něm předpokládá, že zpívat neumí. Mm-hmm. Takže moje síla je ve slovech a je to muzikál Sladké mámení. A to je Helena Vondráčková. Není to novinka, je to podle písničky jedné z nejslavnějších písniček Heleny Vondráčkové. Celý ten muzikál je postaven totiž pouze a výhradně na písničkách Heleny Vondráčkové. A ty se stěhuješ do Brna. Tak, a proč Sladké? Je třeba říct, že původně se to jmenovalo Kvítek Mandragory. Mnozí lidé už to viděli. Hrálo se to v Praze před covidem. A teď to dostalo upgrade. Hlavní roli Sagwan Tofi, který je nejenom herec, ale ten chlapec je čipera. To je čiperný. Perný stařík, který vypadá stále jako mladík. A tak to upgradeoval a i to produkuje. A jmenuje se to Sladké mámení a bude se to hrát v Bobby centru v Brně od října. Já mám jednu otázku. Já jsem tak narazila na ten tanec, protože vím, že ty jsi z taneční rodiny. No, ale nepolíben. Talentem tanečním. Já jsem právě nikdy nenašla to, že by si nějak výrazně někde zatančil, nebo... Zatančil jsem na Slovensku, tam se to jmenovalo
nevím už jak, ale takový, jak se to jmenuje u nás? Když hvězdy tančí, Stardance. Ty jsi tančil na Slovensku? Ano. Vyhodili mě v prvním kole. To myslím hovoří za vše. Pardon. Nepotatil jsem se ani nepomamil. Maminka byla dlouholetou členkou baletu Národního divadla, táta baletní kritik a libretista. Rád se na balet podotýkám, že hlavně klasický. Rád dívám, ale nebylo mi dáno. No a proč jsi do toho šel? Do čeho? No, já když bych věděla, že nejsem tanečně nadaná, tak nepůjdu do Stárny. Já teda vím, že nejsem tanečně nadaná. Rozumím. Tak... Byl jsem od víc než 10 let mladší. Přeplatili? Byly to peníze? Ne, já jsem se těšil na partnerku a říkal jsem si, byla taková lehká pícha, že jsem si říkal, do třetího kola to dám. Tam přece musí být větší dřeva než já, nebudu jmenovat, a byl tam jeden slovenský, asi 150-kilový herec, si říkal, tohle to... medvěda přece musím přetančit. No, nezadařilo se. A ještě se hecuješ, anebo už? No míň, čím dál tím míň. Dneska se hecuju, abych ráno čiperně vstal z postele. Marek, vaši ale generaci... chodím cvičit ještě do posilovny. No, teď jsem chtěla říct, že zrovna tak zle to nevypadá. Teď tam zrovna půjdu po tobě. Vzpomínali jsme na naše společné známé, které souvisí s tvým prvním velkým filmem, a to byly Pěsti ve tmě. Scénárista Jaroslav Vokřál, Jarda Tomsa, senzační chlapy. A já jsem si říkala, ten film se musel neuvěřitelně změnit až do té moderní podoby. Co s tím udělali ty streamovací platformy? Film, s vaší prací. Film, jak jsem ho poznal já, točím, já jsem v show businessu od roku 1965. Čili, narozen v roce 1965. No, čili to bude 35 a 23, já budu ve světě filmu brzo 58 let. Tak film, jak jsem ho poznal jako kluk i jako mladý muž, je mrtev. Definitivně, jako myslím globále, ve velkým. Samozřejmě vždycky i v současné době budou okrajoví režiséři, fajnšmekři, kteří se budou snažit točit film po starém. Dokonce se najde možná i nějaký šílenec, který v muzeu najde kameru a natočí ještě, ani nevím, jestli se vlastně ještě vyrábí celuloid. Filmové možná, pásy vyrábí. Možná, vyrábí, že ještě jo. Vyrábí. Tak ještě nějaký staromilec natočí film, kde se v kameře bude točit ten celuloid. Jinak se dneska film dá natočit na mobilní telefon a podle toho to taky často vypadá. A budoucnost je to, čeho se obávají naši kolegové v Hollywoodu, kteří pořád ještě stávkují, a to je umělá inteligence. Cillian Murphy odešel na protest vlastně proti, nebo v rámci té stávky odešel z premiéry Oppenheimera. Kolik bere herec v Americe? Prosím? Kolik bere herec v Americe? Kolik bere herec v Americe? Já si myslím, že... No, je to tak, ta uzunká vrstva, dejme tomu těch, bych řekl, 3, maximálně 5%, těch možná ještě méně 2%, nevím. Ale ty, skutečně, ty big... major stars, ty berou ty miliony. Ovšem pod tím je masa těch no names, herců bezejména v uvozovkách, který skutečně neskočili ten kvantový skok do té nejužší vrstvy těch megahvězd, který jsou na tom podobně jako herci u nás. To znamená, jejich roční příjem je na úrovni pokladní v nejmenovaném potravinovém nebo supermarketovém řetězci. A to víš jak? Tak se o to zajímám, čtu americký servery. Četl jsem taky, protože jsem i byl pozvaný do televize, abych o tom nějak jako referoval, proč si myslím, že to vzniklo a tak. Skutečně naprosto minimálně 95% herců tam vidí erozi podmínek k práci. Víc práce za míň peněz a skutečně ohrožení umělou inteligencí.
První začali stávkovat scénáristi, pardon, protože skutečně umělá inteligence dneska dokáže napsat zápletku, všechno a už nebudou potřebovat 5 scénáristů, který ten scénář přepisují, budou potřebovat jenom jednoho, který bude korigovat a zličťovat pár nesmyslů, kterou tam umělá inteligence udělá, ale neudělá jich moc. Ty lidi se bojí o svou práci, tady se jedná o to, že skutečně, a já to říkám už 10 let, budoucnost je v počítačích a v postavách, který bude generovat počítač. Vždycky budou vznikat samozřejmě ještě umělecké filmy, kde budou hrát živí herci, ale bude jich minimum a bude na nich chodit minimum. Ty takzvané ty blockbustery, kde speciálně jsou hlavními hvězdami komiksové postavičky, proč by je pro boha měli hrát živí herci? Co bude dělat Tom Cruise, až se bude točit Mission Impossible 15? Bude chodit o holy a bude bojovat s padouchy, které bude generovat umělá inteligence. Tom Cruise je jedinečný, výjimečný. Jinak já s takovou nadsázkou říkám, že dnešní začínající herci jsou možná poslední generace v uvozovkách zase. Vždycky tady bude prostor pro živé herce, jak na divadle. To je stejné, jako když byla vymyšlená fotografie. Radikálové hrozili, že malířství zemře. Nezemřelo. Když bylo vynalezený film, hrozilo se, že zmizí divadlo, nezmizelo. Ale hlavní filmy bude generovat počítač, budou to nádherný, už nerozeznatelný skutečně postavy, ale vždycky tady bude, ale už velice malý prostor na to, na umělecké filmy s živými herci. A diváci za to budou muset taky pěkně připlatit. Ale skutečně, promiň, s tím, jak to už není, jak se jmenoval ten první film? První film? Koho? Čeho? No právě, první film. Historicky první film? Taková sci-fi to bylo, kde pořád ještě bylo vidět od Jamesa Camerona. Blade Runner. Ne, Blade Runner. Já myslím to z té planety, to je jedno. Byly tam už figurky. Avatar? Avatar, děkuju. Avatar. Avatar byl taková právě vlajková. Pořád je tam poznat, že je to z počítače. Ale já jsem se nedávno díval na seriál Prehistorická planeta. BBC. Kde jsou dinosauři a další prehistorická vyhnulá zvířata v uvozovkách v přímém přenosu a bylo to tak dokonalý, nebo je to tak dokonalý. Na hlavě opeřeného dinosaura, když zafouká větříček a pohne peříčkem pod okem, je to naprosto dokonalý. Toto se stane ve filmu. Dobře, a teď mi řekni, co děláš pro to, aby si se nedostal do té kategorie starý muž nadává na mraky. Co děláš? Jestli něco děláš, jo? Nebo jestli prostě... A proč nadává starý muž na mraky? No, protože já není tak, jako to bylo kdysi. Ne, já ti musím říct, že tak já to nemám. Mraky jsou stejně krásné, jako byly vždycky, ale mnoho jiných věcí se v mých očích kazí. Takže já na mraky nadávat nebudu. Mám mnoho jiných terčů, ale o tom bych nerad mluvil a samozřejmě bude to vyžadovat velké úsilí, aby ze mě nebyl nerudný dědek. Pomáhá pejsek? Pracuju na tom. Pomáhá pejsek? Ty jsi nikdy nechtěl psát, teď ho máš? Ne, nikdy jsem nechtěl psát. Já jsem ho nechtěl, protože se o něj bych se nemohl starat, protože jsem z titulu svojí práce hodně často na cestách. A tohle je kabelkový pes? Tohle to je kabelkový pes. Čivava, samozřejmě zvířátka jsou radost. Jakákoliv zvířátka. Ten drsňák Marek Vašut má čivavu. Ano. Bezva. Rozkošný zvířátku, protože jak píše Michel Uelbeck, pes je stroj na lásku. A jak říkají Angličané, to určitě znáš, chcete mít denně teplou večeři a vyprané ponožky, ožeňte se. Chcete dokonalou, věčnou, upřímnou, nehranou a naprosto věrnou lásku na celý život, pořiďte si psa. Měl jsi aspoň šťastnou ruku? Měl jsem šťastnou ruku. Není to ten neurotický, chňapavý,
uzlík nervů, je to klidná, hodná, milonká holka s moudrým, hlubokým pohledem, plná lásky. Takzvaná pánská čivava. Marek Vašud, herec, hezky jsi se do toho položil na závěr. Děkuju ti za to, děkuju ti za rozhovor i za tvůj čas. Já děkuju za pozvání. Hezký den.